Ahoj, já jsem Denny. Ahoj, já jsem Kami a vítáme vás u druhého dílu našeho podcastu s názvem MCBP a neb mámy, co by povídali. A takhle rovnou na úvod se omlouváme, že byla taková delší odmlka, ale bylo těžké synchronizovat termín, jelikož když chceme takhle uskutečnit podcast, tak potřebujeme hlídání a byly do toho různý dovolený, nemoce, jsme řešili nějaké osobní věci, takže nám to teď úplně nevycházelo, ale nebojte se, nebude to pravidlem. Určitě Máme v ne. plánu normálně díly vydávat častěji, jenom teď to byla taková výjimka. Přesně tak. No a dneska máme vlastně co v plánu rozebrat? Dnešním tématem bude odstav, ukončení kojení. Obě dvě s tím máme zkušenost, já hned 2krát a shodli jsme se s Denčou, že je to za nás takové poměrně tabu téma, o kterém se zase tolik nemluví, i když za mě teda kojení a odstav je něco naprosto přirozeného, je to tady s náma od počátku lidstva. No a řeší to fakt každá maminka. Přesně tak, musí to řešit každá matka na světě a vůbec nechápu, proč jsem o tom našla tak málo informací, když se mě právě ten odstav zrovna týkal. Snažila jsem se tehdy najít veškeré články, rozhovory na tohle téma, videa a bylo toho opravdu málo. A z toho důvodu jsme se teda rozhodli, že si tady o tom dneska s vámi popovídáme, i kdyby to mělo pomoct třeba jenom jedný z vás, nebo prostě předat nějakou fajn zkušenost, nějaký tip, tak budeme strašně rádi. Jenom bych teda chtěla asi tak jako za nás obě říct, že samozřejmě každý dítě je individuální a opravdu i z těch našich příběhů, co uslyšíte, tak můžete usoudit, že opravdu ne u každého to prostě funguje stejně, každý to má fakt úplně jiný, speciální, takže neberte si z toho vyloženě, že takhle to bude za každou cenu fungovat u vás, ale spíš to berte jako třeba nějakou zkušenost od nás a třeba nějakou inspiraci, ale jak říkám, opravdu každý dítě je tak individuální, že si myslím, že to opravdu nejde skopírovat. Úplně souhlasím, hlavně i ty naše odstavy byly každý vlastně úplně jiný, což sami uslyšíte. Takže určitě přesně neberte to jako návod na to, kdy přesně a jak přesně máte kojení ukončit. A hlavně, pokud máte jakékoliv problémy s kojením, s tvorbou mléka a tak podobně, tak určitě vyhledejte laktační poradkyni. My nejsme žádní odborníci. Ano. Budeme se tady o tom povídat čistě kamarádsky a z toho důvodu, abychom vám teda předali nějakou naší zkušenost. No a jelikož já jsem začala odstav řešit před asi nějakýma 5 týdnama, že to je docela nedávno, tak asi začnu, protože to mám tak jako v hlavě docela ještě čerstvý. Ale musím teda říct, že u nás teda odstav jako probíhal docela ukázkově, ale zas na jednu stranu, já jsem se o to pokoušela, proto jsem třeba názoru toho, že opravdu musí cítit to dítě i ta maminka, to, že je ten správný čas, protože já jsem vlastně se o ten odstav pokoušela už 2krát z osobních důvodů. To jsme 2. Taky ses o to pokoušela víckrát? Taky jsem to vlastně zkoušela poprvé, hlavně teda u druhé dcery jsem to zkoušela poprvé a nevyšlo to a pak to vyšlo až na druhý pokus, takže... Já jsem to právě také zkusila 2krát s Nelinkou a jako vydržela jsem to asi 1,5 den, jakože s nocí, nebo no, něco takového, jenomže to se fakt nedalo, to Nelinka řvala, prostě sápala se po těch prsách a pro mě to bylo tak jako stresující, že jsem si nakonec říkala, tak jako to bude lepší prostě, když ještě počkám. No jenom, že pak, že uplynul čas a už se to všechno tady to týkalo v rámci nějakých třeba 2-3 měsíců, kde já jsem se jakoby o to pokoušela fakt po 3. a to přišlo fakt jako tak jako hodně spontánně, že jsem si řekla, tyjo, tak já to prostě vyzkouším. Měla jsem i takový rozhovor jako s tchýní a pak jsme si tak jako říkali, tyjo, tak jako, že bych to teda mohla zkusit, že možná už je fakt ten správný čas, protože mě už to i docela tak jako stresovalo a necítila jsem se úplně, už jsem to necítila tak jako předtím. Bylo to pro mě furt jako hezký napojení, ale měla jsem tam fakt už docela dost důvodů toho jako přestat a tak jsem si řekla OK, a jenom teda ještě bych chtěla říct, že my jsme měli teda výhodu v tom, když Nelinka vlastně šla na hlídání, tak my jsme jí dávali umělý mlíčko. Začali jsme to dělat asi
přemýšlím, asi po půl roce, co byla na světě, s tím, že já jsem se ptala doktorky, jestli můžeme kombinovat právě jako umělý mlíko s tím mateřským, že jo, když já vlastně normálně kojím, ale že se nechci stresovat tím, jestli jako dostatečně odsaju, abych prostě měla taky nějakou tu svobodu, abych někam mohla si odejít, že jo, nebo něco. A doktorka mi říkala, že jasně, že jako umělé mlíčko normálně můžeme kombinovat, ale že ho nesmíme ho upřednostňovat nad tím mateřským. Takže jsem říkala, OK. Takže vždycky, když šla Nelinka k mamce, nebo s ním byl Déňa, tak jí dával prostě to umělý mlíčko. Takže pouze, když byla takhle jako s někým jiným než s tebou. Za tvojí přítomností měla vždycky prsa. Ano, přesně, za mojí přítomnost měla prsa. Takže vlastně Nelinka už od jak živá je zvyklá na flaštičku a ani vlastně jí nevadilo nikdy umělý mlíčko. Tam vlastně já si myslím, že já teda nechci jako říkat, že takhle by to měla udělat každá maminka, ale za nás, nebo já takhle, když to cítím zpětně, tak jsem vlastně za to vděčná, protože díky tomu vlastně ten odstav u nás proběhl v podstatě bez problému. Protože... A vlastně celou dobu vám to takhle vyhovovalo, což je nejdůležitější a jako, Nelinka byla spokojená. Ne každý by takhle do toho třeba šel, ale za nás to takhle bylo vyhovující a já jsem za to teď zpětně ráda. Tím pádem vlastně, když já jsem začala odstavovat, tak jsme vlastně hnedka dali flaštičku s mlíčkem a musím teda říct, že opravdu tentokrát to bylo fakt hodně, jak kdyby i ona sama, protože my jsme měli takovej týden, kdy ona byla taková nevrlá a i protivná a bylo to s ní takový trošku jako složitější a ona je jako normálně fakt jako usměvavý dítě, že jako se právě moc jako nevsteká a najednou měla takový týden, jako kdy... Náročný období. Jo, přesně. To jsem si říkala, čím to může být a jak jsem začala rovnou i do toho odstavovat, tak najednou se to fakt úplně jak na lusknutí prstu změnilo a obě jsme byli spokojenější. Já si myslím, že ona možná i ze mě cítila tu nejistotu, ten stres a jak najednou se mě vlastně ten stres opadl, tak najednou ona byla taky taková jako spokojenější a šťastnější. A opravdu bála jsem se těch nocí. Jako fakt jsem si říkala, tyjo, abych to jako zvládla, ale fakt to proběhlo dobře, že opravdu dali jsme mlíčko, normálně se uspala, že na mlíku, od té doby se budí vlastně jenom jednou v noci a vlastně jsme neměli ani žádný problém, tam vlastně to takhle všechno jako proběhlo v pohodě. A ona takže vlastně, bez pláče to bylo úplně i ten první den? Jakože, co si takhle já vybavuju, tak to bylo bez pláče. Samozřejmě ona se ze začátku na ty prsa občas vzpomněla, že mi třeba na to doteď. Ona jako mi na ně hrabe a šteluje mi vždycky bradavky. Tak je to pro ní bezpečí, že jo, co si budem pro ty děti prostě, je to něco tak přirozenýho a je to pro ně, ta máma, ty prsa jsou prostě pocit bezpečí, takový ten přístav. Jo, ale to je pravda, že já jsem si všimla teda, že ona už jako tím, že vlastně není kojená, tak ona se nepotřebuje jako ke mně, že by mě jako potřebovala jako že se ze mě napít, ale všimla jsem si na ní, že jí jako stačí někdy, se stane, že v noci, když se zbudí, tak mi zaryje pod tričko a jenom mi drží bradavku a je jako spokojená. Víš, že má, nebo během dne, když je něco třeba možná ve stresu nebo tak ona mi zaryje vlastně pod tričko, ona se nepotřebuje jako přisát, ale má taky ten pocit bezpečí, přesně, že jí to jako tak uklidní. Někdy fakt jako když třeba brečí, tak se tam jako šáhne a je dobrá. Jo, tak to mi dělá Evelinka taky doteď tak a to už je to asi 4 roku po odstavu, takže... takže je to asi normální. Určitě. No, ale jako jsem ráda, že to teda dopadlo takhle. U nás to fakt jako proběhlo, bych řekla, bez problému. A můžeš ještě jenom říct třeba, jaký vlastně byly ty vaše začátky, třeba celkově, jako, jak vůbec probíhalo kojení, jestli třeba od začátku vám šlo hladce, když už vlastně jakoby tady mluvíme celkově o tom kojení odstavu, tak můžeš zmínit třeba i tohle, jestli i kojení určitě, bylo úplně bezproblémový. U nás normálně kojení bylo hnedka od začátku a bylo bez problému, takže v tom bych řekla, že já jsem vlastně nikdy neměla ani takový ty problémy, jako třeba když maminky řeší nějaký ty kloboučky nebo něco, že jo, na ty, takže, nebo že podráždění bradavky, no tak my jsme to měli vždycky fakt jako bez problému. A co zánět prsa měla si někdy? Jo, ale hodně nepříjemná věc. Ale ten jsem měla vlastně 2krát. Jednou to tak jako samovolně odešlo, to bylo úplně ke konci vlastně. Jednou to tak vlastně samovolně odešlo, asi po, já nevím, 3 dnech. A to mě vůbec jako, že jsem neměla z toho horečky nebo tak. A po druhý to bylo, když my jsme byli s Nelinkou v nemocnici, že ona měla vlastně... Tyjo, teď jako si... střevní virózu? No, nevím, jestli tam šli s tím, že zvrací hodně.
A já teď nevím, jestli oni, jestli to jako, nebo jestli z toho vydedukovali, že to byla právě nějaká střední viróza, nebo jestli to dehydrataci neměla skrz to zvracení. Ale jako museli jsme tam zůstat a to si jako pamatuju, že já jsem si myslela, že jsem to od ní chytla. A protože jsem měla v jeden den fakt jako šílený horečky, bylo mi úplně hrozně a potom jsem teda jenom zjistila, že mám zase zarudlý to prso a že mě bolelo na dotek, že to teda bylo to. Ale druhý den jsem byla zase v pohodě a pak to tak zase samo odeznělo. Takže já jsem to nemusela ani nějak léčit. A vlastně při tom, co jsem čekala, než mě skončí ta laktace, tak tam taky nebyl žádný problém. Takže za jak dlouho třeba skončila vlastně ta tvorba toho mlíka, protože to má taky každý strašně individuální. No, jako já si myslím, že takhle, jako přestali se mi naplňovat a s tím, že já jsem je jako musela, nebo takhle, už jsem je nemusela odsávat, tak to podle mě trvalo tak týden až 2. Mm-hmm. A pak už jsem jako cítila, já jsem to teda podělala tím, že samozřejmě jsem cítila trošku jako takový ty, víš, jak se ti tam tvoří, že jo, v prsou. Taky ty zatvrdlý, jasně. Tak já jsem to podělala tím, že jsem byla ve vaně a potřebovala jsem si jako ulevit, tak jsem to začala jako vymačkávat a ty prsa pochopili asi, že jako, protože já samozřejmě ne do úlevy. Já jsem to prostě chtěla vymačkat fakt všechno. Celý, jo. Takže vlastně čím víc, že odstříkáváš, tím víc se toho mléka tvoří. Takže se mi pak zase začalo na nějakou dobu tvořit. Takže já si myslím, že opravdu až třeba před týdnem jsem jako pocítila, že už jako tam fakt nic není, že mi z toho jako nic neteče, takže to mohly být třeba 4 týdny. Což je docela dlouhá doba. To je možná dobrý tady vypíchnout, protože věřím tomu, že třeba nějaká maminka, prvorodička, třeba si může myslet, že odstaví a mlíko do 3 dnů zmizí. Jo. A to jsem si třeba já myslela právě taky. No že já taky právě. Že já jsem ti hnedka psala, ptala jsem se ti jako za jak dlouho ti to, že to odešlo, že mi přijde. Já jsem vlastně volala gynekoložce, protože jsem slyšela o tom, že existují prášky, které ti vlastně zastaví tu laktaci. A já jsem homeopatika, že? Nebo nějaký... Ne, to jsou nějaké ještě vyloženě jako prášky, to pak tady to mě vlastně poradila, že říkala, že mi ty prášky dát nemůže. Takže jako nějakou přírodnější cestou. Ale ona říká, že, protože já jsem to slyšela na doporučení a ona mi říkala, že jakoby, jak je stará, že jo, ta moje holčička, já jsem říkala, že 1,5 roku a ona, že v 1,5 roku už vlastně ty tabletky nedávají, že už se to musí nechat jako přirozeně. Takže já jsem to chtěla teda tady tou formou, myslím, že to ti vlastně hnedka přijde, nebo odejde ti to vlastně hnedka ještě v ten den snad, nebo druhý den, že to máš jako fakt jako jistotu. Ale bohužel já jsem nemohla, takže jsem čekala ty 4 týdny. A co ty? No, mě teda, když přeskočím ten svůj příběh, tak vlastně ta doba, než se mi přestalo tvořit mlíko, byla taky docela dlouhá. Pamatuju si, že to trvalo... Jako z toho nejhoršího jsem byla venku třeba po 2 týdnech, ale pamatuju si, že třeba i po měsíci, možná i 2 měsících, i když to asi ne, tak měsíc a půl, tak se mi stalo, že jsem měla na tričku třeba nějakou tu kapku, že jo? Ale taky občas. Myslím si, že jako opravdu nejhorší byly tak ty 2 týdny a hlavně teda i týden po odstavu mě ty prsa dost bolely, že byly takový jako bolavý. Nemohla jsem třeba dělat spoustu aktivit, byla jsem taková jako unavená, měla jsem to rozbolavělý. Nevím třeba, jestli tebe ten odstav nějak jako bolel vyloženě. No já teď právě docela přemýšlím nad tím. Nevím teda, jako jestli to mohlo být tím, ale já si myslím, že já jsem zase na tady to úplně tak netrpěla, protože jak vlastně Nelinka chodila třeba na to hlídání a já už jsem jako vyloženě, my jsme dávali to umělý mlíčko a já jsem se jako neodsávala, že jsem se vždycky odsávala jenom to, jak kdyby špatný mlíko, když to řeknu, protože jako když se třeba někde zapařila. Ano, že jsme se třeba někde zapařili, že jo, tak jsem přesně pak 2 dny ještě odsávala, že byla jakože na víkend, nebo takhle ono to zní, kdyby jsme dávali takhle výjimečně, na víkend. Ale samozřejmě. Bylo to třeba 3 víkendy už od té doby a jako já jsem normálně, že jo normálně jsem jako vždycky odsála, jako by to špatný, ale podle mě, jako nejsem odborník, ale tak jako si myslím, že to tělo, jak to říct, asi možná jako bylo zvyklý na to i, že to jakoby tomu dítěti chvilku nedává. Jo, že to je fakt jako nepravidelný, že jako někdy, ona to tak i v podstatě sama měla, že někdy to bylo tak, že měla třeba týden, kdy byla na mě úplně furt non-stop přisátá, nebo jakože přes den to nebývalo většinou tak hrozný, ale v noci na mě byla
fakt vždycky furt, to jsme jako noční kojení, to u nás bylo, to je asi všude stejný. Jako budili jsme se fakt, co třeba každou hodinu, jako tam fakt jako v noci se chtěla kojit furt. Já si myslím, že taky budou tady spousta maminek, že bude ráda, že tohle to uslyší, protože jo, že u toho kojení je to fakt jako normální. Já si kolikrát říkala, jako, že v tom jsem určitě sama, že nikomu jinému se dítě takhle extrémně často nebudí a pak jsem slyšela, že to je vlastně jako normální. Skoro všude. A fakt mi přijde i, že vlastně takhle maminky, když odstaví, tak vždycky se vlastně stane to, nebo ne vždycky, ale většinou se stane to, že ty děti pak začnou jako spinkat, že se fakt budí třeba jenom jednou na to mlíčko. No a potvrdila se u vás tahle teorie, že když si odstavila, tak Nelinky spánek se zlepšil, nebo? Jo, ta se teď budí jenom jednou za noc. A jakože fakt, a kolikrát ani nepotřebuje vyloženě to mlíko, stačí jenom tak jako uškrapkat, nebo že se jako fakt jenom tak jako probudí, pobrečí, ale někdy má tak tvrdý spánek, že jenom fakt jako spí. A to je možná další věc, co byste jí mohla zmínit, vlastně čím jsi to, vím, že Nelinka usínala taky u kojení, stejně jako moje holky, tak jakým způsobem si to uspávání pak řešila po tom odstavu? Jestli jste si našli něco, teda třeba právě to škrabání zádíček, nebo něco na ten způsob, co vám jako my pomohlo? dáváme tu lahvičku s mlíčkem. Že si jdeme jako lehnout, jo, dáme jí prostě lahvičku s mlíčkem, ona si ji drží a je u toho třeba škrábu. A ona většinou vytuhne hnedka většinou, když už je ve 3/4 té flaštičky, tak už vidíš, jak si tak jako zavírají ty očička, už jí padá ta flaška, takže vždycky dostane nějaký jako šok, tak se zase zvedne na chvilku tu lahvičku a pak už jenom vidíš, že fakt jako vytuhne. Takže u nás jako tam to bylo, nebo tam je to jednoduchý fakt, možná to fakt, když se na tím tak jako zamyslím, tak mně přijde, já teda neznám moc maminek takhle kolem sebe, který jako přešli z odstavu, nebo teda při tom odstavu pak na to umělý mlíčko. Ale už jako takhle maminky, který znám, že jo, tebe a ještě pár kamarádek, tak vím, že pak mají docela problém s tím umělým mlíkem. No, že, to byl náš případ právě. Že právě to jako normálně přijde. Takže nevím, jestli třeba Nelinka by byla jiná, ono zase každý dítě je fakt jiný, ale asi fakt, jak jsem jí jako dávala už takhle od brzkého věku, že si už zkusila to mlíčko, tak si fakt myslím, že jsme to měli o to jednodušší. Jo, určitě věřím, že to hodně věcí usnadnilo, protože to právě bylo něco, co jsem řešila já u nás, no, že teď už je to asi 4 roku od toho mýho odstavu druhý dcery a pořád teda to umělý mlíko nepřijala. I přes slova doktorky, nebojte, do týdne to určitě přijme, ještě vydržte, zkoušejte, tak ne, opravdu už je to, jsou to 3 nebo necelý 4 měsíce a umělý mlíčko stále nic, což mě docela trápí. Ale bojím se, jedlík zase, že... Je jedlík, ale stejně se bojím, aby měla všeho dostatek, no, protože přece jenom vitamíny žádný jako nebere, kromě Dčka, takže mám strach, aby ta strava byla jako dostatečně výživná, ale snažím se. Promiň, že tak do toho skáču, tak jak já tě znám, tak zase vím, že ty se snažíš dělat fakt pestrej ten jídelníček a když vidím, jakým stylem ty holky jedí, jo, jako prosím vás, tak kam, že teda... Zbytečně stresuju. Ne, opravdu, jakože neznám právě moc dětí, který jako takhle hezky jedí. Jo, za to jsem zase vděčná. To jako, že zase to hezky papaj. Takže v tvém případě bych to zase až tak nehrotila. Horší by bylo, když to dítě nic moc nechce a ještě do toho nechce přijmout ani to mlíčko. To si myslím, že už je potom takový jako takový problém k řešení, ale takhle je to ještě takový, že třeba se k tomu odhodlá. Je pravda, že Evelinka, u který to právě aktuálně řeším, tak ta je prostě extrémní jedlík, ta toho sní víc než my s manželem za den, než dospělí a opravdu jako kolikrát se budí na jídlo i v noci. Což teda vlastně mě přivádí k tomu, že bych se tě mohla taky zeptat, jestli od toho odstavu, když Nelinka byla zvyklá v noci hodně pít, jestli se ti třeba budí takhle často na to umělý mlíčko, nebo jestli vyžaduje třeba jídlo, pití jiný, nebo něco, jako nějakou jestli se změnilo to stravování od té doby. To noční, jestli vyloženě noční. jako... A ona ani jako v noci... Vlastně my jsme nikdo neskoušeli, jak třeba vy, že bychom dávali třeba něco jako v noci k jídlu. To ne, to jsme nikdy neskoušeli. Ale jako budila se často na to kojení a od té doby, co jsem odstavila, tak si dá tak to jedno mlíčko. Někdy ani to ne. Takže zase tak jako by moc si to nevynahrazuje. Ne, ona jako fakt jí to stačí, že jí třeba člověk uškrábe po většinu noci. A nebo někdy fakt spí tak tuze, že fakt ani se jako neprobudí. Ale
jako tak zpravidla je to většinou to 1 mlíčko na noc. A to většinou mně přijde, že se ani nebudí kvůli tomu, že by jako vyloženě měla hlad, ale že se potřebuje jako ten kontakt nebo uklidnit. Ona je vlastně, že na té flaštičce je vlastně ta, že jo, ten náhubek nebo... Jo, jakoby simulace bradavky v podstatě, že jo, ten dudlík. Tak si myslím, že vlastně jakoby, protože ona dudlík, aby jsme to ještě tak trošku uvedli na pravou míru, dudlík ona absolutně nikdy ze začátku jako občas ho jako mývala, že jako chtěla, spíš já jsem jí ho dávala a ona si ho tak jako chvilku žužlala, ale pak mi začala jako vyloženě vyplivávat, že jako mi dudlík jako nepřijmula. Takže když já jsem vlastně chtěla řešit třeba ten problém tím, že bych třeba dala dudlíček, tak s tím jako úplně nesouhlasila, takže si myslím, že na to používá tu flaštičku, jak ona cítí, že z toho ještě vytejká to mlíko a ví, že z mého prsa vlastně taky vytejká mlíko, tak podle mě to je pro ní jako víc spojený. Jasně. Takže já si myslím, že protože ona to nikdy nevypije, to mlíčko. Jo, to dává smysl, no, že jí to se asi potřebuje jako jenom tak jako připomíná. To tak jako uklidní. Ale teda, co musím vypíchnout, tak i takhle pro maminky třeba co odstavují a bojí se třeba takového toho, že už ten kontakt nebude takovej, že vlastně to propojení, že jo, přece jenom je velký a je to něco, co třeba chlap v životě nezažije. Je to fakt jako něco, to si taky myslím, že ne. Fakt, opravdu maminky, který kdy kojily, tak vědí, že tady to je takový jeden asi z nejhezčích momentů jako v životě. Pak samozřejmě k konci už to má každá jinak, ale zpočátku. A jestli se bojíte, že už tady ten kontakt nemůžete nikdy zažít, tak já jsem se toho třeba bála taky a od té doby, co jsem odstavila, tak to mazlení přišlo, třeba protože Nelinka nebyla úplně tak extrémně mazlivá a najednou začala být úplně extrémně mazlivá, že fakt ona se, nebo ke mně teda konkrétně, se v noci přivine, jako fakt se pomazlí. Že to je zase hezký jiným způsobem. Je to zase úplně jiný hezký kontakt a hrozně se toho vážím, protože najednou teď vidím, že jí třeba škrábu a ona vyloženě mi jako chytne ruku, položí si ji na sebe a úplně se ke mi tak jako přivine. A je to zase úplně něco jiného. Jo, souhlasím, no. Fakt jako, že bála jsem se toho, že už nebudu mít ten nebo že nebudu mít vyloženě taky to propojení, jako když jsem kojila. Ale ne, ono fakt od toho odstavu zase ona se fakt přijde pomazlit i během dne, je to takový fakt je to jiný. A Což si myslím, že je dobrý vědět i třeba pro maminky, který kojit nemůžou, že vlastně se to dá vynahradit tím kontaktem. Může to být krásný propojení s tím dítětem, i když třeba nekojíte a určitě to, že někdo z vás třeba musel přestat brzy kojit nebo nemohl vůbec kojit, z vás nedělá horší matku. Přesně tak. Ale právě to je to, že si myslím, že to dítě si to vždycky najde nějakou jinou tou cestou, že i když přesně nekojíte... Je tam hlavně o kontakt prostě a bezpečí. To dítě chce přesně ten kontakt a když ho nemůže mít skrz to prso, tak se ho potom vynahrazuje jiným způsobem. Takže za to jsem hrozně ráda. To má vlastně ty benefity toho, že já jsem fakt reálně od té doby, co trošku jsem se bála takových těch myšlenek toho, že až přestanu kojit, tak mi to třeba začne chybět po nějaký době. Ale nestalo se to vůbec. Ne, jakože jednou jsem si říkala, že to bylo jako fajn, když jsem kojila, ale to bylo úplně takový ten rychlo a tak zase. Přestala jsem kojit před, já nevím, jakýma 5 týdnama, jo, takže ještě jsem se nedostala vložně do nějaký takovýhle fáze, ale já jsem od té doby fakt spokojenější, šťastnější, jsem taková vyrovnanější. A šťastná matka, šťastný dítě, že jo? Ano, přesně tak. A hlavně fakt spánek se zlepšil, jezení se jakože fakt ona, není to teda úplně nějaký extra jedlík, ale výrazně se to zlepšilo, protože jak vlastně už nemá tolik toho, když to jako my dáváme ještě docela to mlíčko, takže ona furt jakoby hodně přijímá to mlíčko, ale i tak už ho třeba nemá tolik, jako když jsem jí kojila, takže si myslím, že už začala trošku víc i upřednostňovat pevnou stravu. Takže to jsou taky jako benefity a to mazlení. To jsem fakt jako nečekala. To je krásný, no. Ale jako to, no, jsem za to ráda. A teď nám řekni ty tvůj příběh. No, tak já, kdo neví, tak mám 2 dcery. Evelínku, ty je teďka 1 3/4 a odstavovala jsem jí v roce a 5 měsících. A potom Melinku, ty už je 3 3/4 roku a tu jsem teda odstavovala bohužel už v 11 měsících, což zpětně se mi zdá, že bylo opravdu brzo, ale hned vysvětlím, proč tomu tak bylo. A můžu teda vlastně porovnat i ty oba svoje odstavy, protože zase každý byl úplně jiný, úplně individuální a
Myslím si, že každá ta moje zkušenost vám třeba může teoreticky taky něco předat. Takže abych teda začala tím odstavem první dcery, tak tam vlastně byl zásadní problém ten, že ona měla alergii na bílkovinu kravského mlíka a zároveň alergii na histamin, což kdo neví, tak histamin je jako skoro ve všech potravinách. To máte prostě v zelenině, v určitých druzích ovoce, v masu, vlastně v potravinách, které třeba nejsou už úplně jako 100% čerství. A já musela při tom kojení držet naprosto jako striktní diety, opravdu jako hodně striktní a dcera měla prostě chudinka ekzémy po celém těle, jakože opravdu takový ty ošklivý, zánětlivý, mokvající ekzémy, měla to v obličeji, na bříšku, na zádech, jsem tam jako i po rukách, po nožičkách a vypadalo to fakt jako děsivě, mě jí bylo strašně líto. Zpočátku jsem si myslela, že se to dá řešit i jinak než odstavem. Zkoušeli jsme různý jako mastičky, šli jsme přírodní cestou, koupali jsme ji v různých jako odvarech bylinkových a zkoušeli různý babský rady. V ovsi jsme ji koupali, ale bohužel teda nic nepomáhalo, naopak se to zhoršovalo a já už jsem nejedla prakticky skoro vůbec nic. Byla jsem strašně jako hladová, unavená, vyčerpaná a hlavně teda nešťastná, že jsem nevěděla, jak jí pomoct. No a jednoho dne pak teda přišla naše paní doktorka, naše pediatrička s tím, že má takovou zkušenost, že se tenhle problém, tyhle ty rozsáhlý ekzémy většinou vyřeší tím, když ta maminka přestane kojit. Což mě jako překvapilo a první myšlenka byla ne, tak to určitě jako ne, kojení si kvůli ekzémům vzít nenechám a neudělám jí to. Na druhou stranu, když jsem viděla, jak jsme obě nespokojení a táhlo se to fakt dlouhou dobu, tak jsem si říkala přece jenom jako není to jenom ekzém, je to nějaký zánět v těle a může to tam způsobit spoustu problémů do budoucna. Zároveň jsme prostě nepřišli kromě té kravské bílkoviny, která je ve všech mléčných výrobcích na žádný jiný jako konkrétní spouštěč. Věděli jsme prostě, že jí vadí ten histamin, ta bílkovina, ale určitě tam toho bylo i mnohem víc, na co jsme nestihli přijít. Tím pádem, kdykoliv se nakojila, tak se ten ekzém prostě výrazně zhoršil a já jsem nevěděla, co můžu jíst, co ne. Bylo to fakt jako náročný a nepříjemný, tím pádem po dlouhém přemýšlení jsem se pro ten odstav rozhodla. A zároveň teda mi hrálo do karet, že ona zrovna procházela takovou fází, nevím, jestli to měla třeba i Nelinka. Já jsem jako u toho prvního dítěte vůbec nevěděla, že taková fáze existuje, ale říká se tomu bojkot kojení, jak jsem zjistila na různých profilech, různých laktačních poradkyň a takhle. S tím, že ty maminky si to často bývá to kolem roka, ale každý dítě to může mít v jinou dobu, tak spoustakrát si ty maminky myslejí, že to dítě se samo odstavuje a právě ukončí to kojení kvůli téhle fázi. Což u nás zrovna shodou náhod taky probíhalo, že ta Melinka se prostě kojit nechtěla. Kojila se třeba jednou za 24 hodin a to jí bylo 10 měsíců, jo, jakože byla malinká. A já jsem si tehdy naivně myslela, že se teda zrovna i sama hodlá odstavit. Přitom samoodstav jsem později jako přišla na to, že bývá až mezi 3. až 6. rokem. Později, no. Což teda není to pro každýho, že jo. I když je to hezký, když to ta maminka vydrží, ale věděla jsem, že tohle zase naše cesta taky nebude. No, ale jak říkám, tehdy jsem věřila tomu, že se sama odstavuje, že už to mlíko nepotřebuje. Ona i krásně teda na rozdíl od ségry spala. Spinkala od narození úplně ukázkově, skoro se mi nebudila. Vlastně už ve 3 měsících spala poprvé celou noc, takže to byla taky jako hrozná výhoda. To může každý závidět. No přesně, nikdo nám to ani moc nechtěl věřit. A tím pádem, a ještě navíc teda musím vypíchnout, že byla zvyklá na dudlík. Na rozdíl taky od ségry a třeba od Nelinky, tak ona dudlík měla a milovala ho a vůbec nám to teda do té doby to kojení jakoby nějak nenarušilo. Vyžadovala ho dost často, takže to nám taky zase ulehčilo o něco ještě víc ten odstav, že jsem právě tehdy tu první noc, kdy jsem se rozhodla odstavit, chovala v nosítku, protože nosítko taky byl náš velký pomocník, takže ona vlastně měla pocit toho kontaktu, objímala mě, byla na mě jako přitisknutá a kdykoliv byla neklidná nebo si kňourla, tak jsem jí dala ten dudlíček a ona krásně usnula. Ještě teda vodu jsem jí dala vždycky napít. Takže ve finále jsme to krásně vynahradili. Jenom trošku odbočím, tak ono pak ale jako si odvykat i od toho dudlíku bylo jako náročný, nebo? No, to bylo, nebo takhle. Taky jsem se toho bála, stejně tak jako toho odstavu, ale ve finále dudlík jsme ji zrušili v jejich 2 letech.
Tam už jsem pak měla strach, aby to, ona teda krásně mluvila, takže o nějaký vývoj řeči jsem strach neměla, ale měla jsem strach o vývoj těch zoubků a dásní, takže tam jsem to na radu zubařky teda potom utla, s tím, že už ho měla jenom na noc, takže v noci se to ještě dalo taky jako pořešit tím chováním, ale musím říct, že u zrušení dudlíku si pobrečela teda víc, než u toho odstavu od mlíka. Ono se to říká, no, že jako fakt, ale vím, že i zároveň je proti tomu hodně, jako když jsme třeba byli u zubařky, tak tata taky hnedka, jako jestli bereme, nebo jako užíváme dudlík, říkám, že ne, ona, díky bohu. Zubaři jsou hodně proti tomu, no. No, takže jako to, já třeba jsem toho názoru, co dělá každý, co chce, protože já ve finále jsem taky jako dávala Nelince dudlík, ale tam to vlastně skončilo tím, že ona mi ho přestala přijímat, takže... Já jsem to tak jako zkusila a viděla jsem, že ona ho jako chce, že nám to strašně usnadňuje třeba cesty autem a různý jako krizové situace, kdy třeba jsme byli někde, kde jsem zrovna úplně kojit nemohla, tak prostě to vždycky pomohlo, no. A naopak třeba druhý dceři jsem ho vůbec nedávala, tam jsem hned pochopila, že ona o něj zájem vůbec nemá, tak jsem jí ho prostě necpala a nikdy ho neměla, jo, že podle mě je důležité se nějak jako nacítit na ty svoje potřeby a potřeby toho dítěte, že jo. Určitě. S tím souhlasím. No. A s tou Melinkou teda, ty si teda uspávala tím stylem, když si ji odstavila, tak tím dudlíkem teda a dudlík a nosítko, no. To nás zachránilo a musím říct, že teda ten můj první odstav s tou Melinkou, což teda proběhlo finálně v těch 11 jejich měsících, tak byl taky takový vysněnej za mě, protože se to obešlo bez jakýhokoliv pláče, párkrát si zakňourala, ale nebyl to úplně doslova pláč. Ani jednou tam neproběhl nějaký jako hysterický záchvat nebo nějaký srdcerivný pláč, že by se mi sápala po prsu. Já jsem vlastně obecně při tom odstavu měla takový svoje jako kdyby zásady. Řekla jsem si, že nechci jít přes nějaký velký pláče, nechci to dítě nějak jako traumatizovat, což zase neříkám, že pokud třeba někdo musí odstavit ze dne na den, takže jako je to něco strašného, když to dítě nechá plakat. Holt, když člověk jako musí, nic jiného mu nezbývá, tak to beru, ale já jsem věděla, že to nemusím udělat ze dne na den a že to můžeme jako zkoušet postupně a nějak jako maximálně citlivě, takže... Ale tohle je to třeba zajímavé ještě, co říkáš, protože já vlastně, když jsem začala odstavovat, tak jsem se dočetla na internetu, že je úplně ideální to dělat právě postupně, jako že aby si to dítě jako zvykalo, že třeba přestaneš přes den kojit a pak, že třeba jsem udělala já, že jsem přes den odstavila a pak vlastně po týdnu i přes noc. A to jsi udělala u obou holek? Jo, myslím, že jo, v podstatě no. Vždycky nejdřív tam došlo k tomu odstavu přes den a třeba až po nějaký delší době potom přes tu noc postupně. Tak to já jsem to udělala vyloženě jako razantně, že... Ale jako jsi snažila to dobře, že jo? Jako neměla jsem to v plánu, ale nakonec jsem to udělala, jsem si řekla, tak prostě když už, tak už a... Jako, a vyšlo to. Jo, ale tím jsem jako právě chtěla říct, že samozřejmě každá to musí vycítit, co je pro ní a pro to dítě to nejlepší, ale myslím si, že právě jako může tam být ta cesta toho i takhle postupného a zároveň i jako to razantního. Jo, každému může něco jiného vyhovovat. Ale musí to ta maminka vycítit, protože zase některé děti opravdu si myslím, že to nedají takhle razantně. Přesně tak. Ale myslela jsem si teda u Evelinky, vlastně u tvojí druhý dcery, tý mladší, tak jsem si myslela, že tam to bylo taky razantní. No, razantní to úplně nebylo. Já jsem se vlastně u Evelinky rozhodla právě taky nejprve odstavit přes ten den, což byl taky docela oříšek, ale využila jsem situace, když jsme byli o Velikonocích na dovolený na Šumavě s mýma rodičema, takže s její babičkou a dědou. A tam měla prostě takovýho rozptýlení, takový akce a takový program přes den, že si na to mlíčko až tolikrát nevzpomněla. Myslím si, že kdybych ji odstavovala takhle doma, v tom našem jako denním běžným režimu, v domácím prostředí, tak prostě by to probíhalo mnohem hůř. O tom jsem jako přesvědčená. Když tam měla to rozptýlení, byli jsme na té dovolený, tak mi přišlo, že to vzala docela jako snadno, že si řekla, tak nový prostředí, nový jako zvyky a ale přijala to. Jako je pravda, že to dítě podle mě musí být zabavený. No že určitě, no. Jakmile, když jsme byli doma, tak takhle zpočátku si pamatuju, že jako víc si na ty prsa jako
vzpomněla. Že přesně jako přišla a začala mi třeba takhle tahat dolů tričko. Ale když i z nudy se tam občas jako ale takhle, když už jsme třeba byli někde venku, nebo přesně ona měla nějakou aktivitu, tak to nepotřebovala. Ale teda jako ono tak všeobecně mně přišlo, že hnedka vlastně, co jsem se rozhodla pro ten odstav, tak si na ty prsa tolik nespomněla. A paradoxně se za ně začala vzpomínat třeba až po týdnu. Jo, tak to máme úplně stejně, k tomu se teda dostanu. Jenom abych ještě dodala k tomu odstavu té mojí starší Melinky, ještě Melinky, tak ta na rozdíl od ségry teda byla taky zvyklá na umělý mlíčko, protože jak měla tu alergii na bílkovinu kravského mlíka, tak jsme na radu alergologa, vlastně i pediatra, zhruba od těch jejich, myslím, 10 měsíců zavedli umělý mlíčko speciální pro tady ty děti s touhletou alergií, který teda ze začátku taky nechtěla přijmout, přijala ho asi až po 3 týdnech. Ale ve finále ho přijala aspoň formou kaše, takže měla vždycky na večer kašičky a pak i ráno kaši. A tím pádem i možná díky tomu umělému mlíku, abych teda ještě vypíchla, tak si myslím, že to bylo taky o něco jednodušší, než pak s tou druhou dcerou, která ho doteď nepřijala a vůbec jí jako nějaký umělý mlíčko nezajímalo, jenom si k němu čichla a už ho odhazovala. To je možná, to si myslím, že opravdu jakoby všechno, cokoliv, dáš fakt jako od toho brzkého věku, tak pak o to jakoby s nás to přijmou. Já si myslím, že právě čím jsou jako starší, tak a už mají tu svoji hlavičku, to své myšlení, tak už se jako víc tak rozhodují, co chtějí, nechtějí. Ono i u toho odstavu. Já jsem teda opravdu toho názoru fakt, že pokud maminka kojí co nejdýl, tak je to opravdu to nejlepší, co může tomu svýmu dítěti dát. To, že já jsem přestala kojit v roce a půl, tak neříkám tím, že každá maminka by měla přestat kojit v roce a půl. Opravdu, jestli si kojíte do 4, jestli si kojíte do půl roka, je to vaše věc. Myslím si, že to je taky diskutabilní, když maminka může kojit a přestane kojit právě třeba ve 2-3 měsících. Přijde mi to brzo, ale to je můj osobní názor. To ale se mi taky úplně nelíbí, ale samozřejmě ale zase každýho věc. Přesně, nevidíme zase jakoby do každý hlavy. Opravdu každá to může cítit jinak, ale přestože já mám tady ten názor toho, že by se měl kojit opravdu co nejdýl, nebo aspoň podle toho, jak to ta maminka cítí. Já to sama taky cítila jenom do roka a půl, pro někoho je to málo, pro někoho hodně, ale i tak jsem slyšela názory toho, že čím jsou starší ty děti, tím se hůř odstavují, takže je lepší, jakoby, pokud už jakoby nad tím vůbec ta maminka nějak přemýšlí, tak začít co nejrychleji. Protože ze začátku podle mě oni to mají fakt čistě jako to bezpečí a tu výživu, ale potom čím jsou starší, tak už je tam taková ta psychická závislost, která je hrozně těžce jako rušitelná, že je to fakt jako hrozně silný potom, silný návyk a závislost opravdu už to já si taky na tom uklidňování. No. A taky jsem se už trošku bála. Ono jako takhle, nebylo to vyloženě, nebo teda ten poslední měsíc už bych řekla, že i jo, ale u mě to teda jako nebylo vyloženě takový to, že bych si každý den říkala, já už musím přestat kojit, mě to tak štve. Ale měla jsi tam nějaký třeba negativní pocity. Jako už jsem tam měla taky občas negativní pocity, cítila jsem, že to nejsem úplně já, že už potřebuju takový to trošku, to nadechnutí, trošku to tělo pro sebe. Ono to takhle pro někoho může znít hrozně blbě. Taky jsem se setkala s názorem, že mi psala jedna slečna, že jí to přijde tady to označení jako mít tělo sama pro sebe jako takový špatný, ale ono, já si to nemyslím, protože přeci jenom jako ono, myslím si, že každá maminka, která jako kojí a už jako odstavila a přišlo to do fáze toho, že už cítila, že to fakt jako nejde, tak každá maminka, nebo myslím si to, že většina maminek cítí takový ten už pocit takového toho přeohmatání. Přesně, přeohmatanost. to je úplně přesný. To jsem cítila já, že už vlastně při každém tom doteku, jak vlastně celý den po tobě někdo leze, celý den tě někdo ošahává, tak už máš pocit, že ti to tělo ani nepatří, cítíš se prostě fakt jako někdo jiný a jako kdyby stroj, který slouží pro někoho jinýho, ale už ne pro tebe. Je to sice jako takhle to zní jako hloupost, když to řeknu, ale opravdu já takový pocity měla. Já jsem prostě potom už nesnášela jakýkoliv další dotek, kontakt, což se podepsalo i na našem vztahu samozřejmě s manželem, že jo, protože prostě přesně ta přeohmatanost, překontaktovanost už byla pro mě tak nesnesitelná, že už jsem další kontakt ani jako nevyhledávala. Já jsem jako nejvíc na to trpěla ráno.
Že jako už ten poslední v noci, jakože, jako samozřejmě jako v noci, ale nejvíc to mělo dopad po ránu, protože jak už to přetrvávalo, to už byl ten poslední měsíc. To, že fakt je ona si, jak se často budila, a já jsem byla pak třeba už nevyspala, tak jsem se přesně třeba ráno probudila tím, že ona mě zbudila, jak na mě prostě šplhá, leze, vytahuje mi to tričko, snaží se přisát, teď třeba na mě dupne a teď člověk jak je rozespalý, tak už je takový jako nevrlej a už jako nepříjemný. A už jsem to cítila, že už je toho na mě moc. Ono to pak během dne zase opadlo, ale tím, že už ty situace byly častější a já už jsem se takhle cítila častěji, tak jsem věděla, že už opravdu je ten správný čas, protože předtím to byly hodně takové myšlenky jako že možná a že mám k tomu tady ten důvod a tady ten, ale furt to jsou takové důvody, které se dají jako přehlídnout a překonat, ale pak už to začalo být jako až moc jako na mě a možná to takhle pro někoho zní hrozně blbě, nebo sobecky, ale já si myslím, že opravdu každá vycítíme, kdy je ten správný čas a já zase chci mít jako nakojení hezký vzpomínky a nechci mít na to vzpomínky toho, že jsem musela jako za sebe vydat víc, než jsem zvládla. A už jsem cítila, že jsem byla pak kvůli tomu opravdu jako naštvaná a protivná a nechtěla jsem tady to, takže od té doby fakt všechno jako funguje, jak má. Zase já s tebou třeba v tomhle úplně souhlasím, protože za mě, za prvý taky jsem na to chtěla mít hezký vzpomínky, ale za druhý jsem nechtěla ani přenášet takový ty svoje negativní stavy na to dítě a to dítě to prostě z té matky vycítí, že mu to prostě dává s naprostým odporem, nebo že je prostě už taková jako nepříjemná, nechce ten kontakt tak často, tak podle mě i pro to dítě to musí být frustrující a jak říkám, spokojená matka, fakt spokojený dítě. A na druhou stranu si říkám, že i ty holčičky od začátku chci vést k tomu, že by nikdo nikdy v jejich životě neměl překračovat ty jejich osobní hranice. A já už jsem třeba cítila, nevím jak ty, ale já už jsem fakt cítila, že to ty moje hranice jako překračuje. Že už je to opravdu pro mě jakoby tak strašně nepříjemný a že potřebuji zase cítit sama sebe a přesně mít to tělo pro sebe pocítit nějakou takovou tu jako kdyby svobodu. A už prostě to ze mě ty holky fakt jako musely vycítit, no, si myslím. Jako, hlavně teda ta druhá, že jo. Tam já s tím souhlasím, protože, jak jsem ti říkala, tak ten poslední týden vlastně Nelinka byla úplně jako fakt nevrlá, šílená. Ona, já jsem fakt nechápala, protože ona zuby všechny má vyrostlý, takže zoubky jsme věděli, že jako netrápí, neměla ani žádný jako jiný problémy. A fakt vyloženě jako byla úplně nesvá. A já jsem ten týden už poslední, jako se mnou se to přetrvávalo ten měsíc zhruba, ale myslím si, že ten poslední týden už jsem jako cítila takovou tu úplnou jako vyčerpanost, že už jsem jako byla fakt nevyspala a už toho na mě bylo jako hodně. Už to bylo jako na střídačku, že 2 dny byly dobrý, pak 4 noci byly zase špatný, takže si myslím, že ona to ze mě cítila přesně, že jsem z toho jako frustrovaná. A tak proto byla jako taky, že jo, frustrovaná. No a jak jsem přestala to, už v ten moment, co jsem se rozhodla, že přestanu kojit, že vlastně odstavím, tak už ten moment, on to zní hrozně blbě, ale už ten moment jsem byla šťastná, že jsem si řekla, jo, teď jdu do toho nová etapa života prostě. A tam najednou Nelinka, jak kdyby na lusknutí prostě opravdu na to hrozně hezky přijmula, fakt mi jako kdyby vyšla ve všem vstříc a opravdu od té doby zase byla spokojená, my jsme si říkali i s Deňou, jakože s mým přítelem, my si říkali, tyjo, ona je fakt jako taková, že kdyby to fakt podle mě byl ten správný čas. Tady je podle mě fakt vidět ten správný timing. Jo. Víš, jakože opravdu obě jste byli připravený a jo, ale je pravda. Nevyčítala bych si to, udělali jste to za mě prostě správně ve správný čas. Jo, jako jak říkám, zkusila jsem to v minulosti 2krát, bylo to v rozmezí těch 2-3 měsíců a vůbec jakoby nešlo to. Plakala nebo? Plakala. Jakože já jsem tomu zase nedávala úplně takovou pozornost, nebo ne, že pozornost, to je blbý srovnání. Zase tolik jsem se o to nesnažila. Řekla jsem si, že to prostě zkusím a když jsem to vyzkoušela, tak jsem tam i měla taky ty myšlenky toho, že by mi to chybělo, to kojení. Takže jsem věděla, že ani já a ani Nelinka, protože to prořvala, jsem věděla, že nejsme ani jedna připravená, takže hnedka po dní a půl jsem to vzdala, pak jsem to podle mě zkusila třeba ještě 2 týdny na to. A to jí bylo třeba kolik takhle? Poprvé jsem to vyzkoušela v nějakým, ten odstav podle mě byl tak 1 rok a 5 měsíců. A povedlo se mi to vlastně odstavit v nějakým tom roce a půl, rok a 7 měsíců. Jo, takže to jsem řekla blbě, to rozmezí 2 až 3 měsíců. To bylo nějaký ten měsíc 2, jakože tam, tam timing.
No, tak já teda možná přejdu k tomu svýmu ještě druhému příběhu s odstavem, který je zase úplně jiný. To asi skočila, promiň. Ne, vůbec. Zase u odstavu té mladší dcery Evelinky, tak tam byly úplně jiný důvody a bylo jich teda mnohem víc, popravdě. Co mě tam vedlo k odstavu, tak hlavní důvody byly moje migrény, protože kdo nevíte, tak migrény, i když se o tom třeba moc nemluví, tak jsou považovaný za onemocnění opravdu a je tam možnost léčby, tuším nějaká biologická léčba, že je řešení. A já měla migrény opravdu jako nesnesitelný. Nejhorší stavy jsem měla právě po dobu toho kojení. I teda v těhotenství, ale po dobu kojení úplně jako extrémní. Chtělo se mi kolikrát zvracet, i jsem zvracela hodněkrát, omdlívala, ta bolest hlavy byla prostě šílená, hrozně mi to narušovalo fungování běžný a byl to docela jako nápor pro mě i na psychiku, protože kdo neznáte, kdo jste nikdy migrénu neměli, tak tam prostě opravdu člověk potřebuje být v absolutní tmě a tichu. Potřebujete jenom ležet a vůbec jako starat se o děti je prostě v podstatě nemožný. A já jsem tady pro ty holky chtěla jsem fungovat na 100% a dělo se mi to opravdu často. Těsně před odstavem jsem ty migrény mívala už i třeba 2krát do týdne, takže třeba 2 proležený dny v týdnu, kdy opravdu jsem nebyla schopná nic. Takže to byl jeden důvod a hlavně teda moje praktická doktorka mě informovala, že pokud nepřestanu kojit, tak se nemůžu pustit do té léčby. Že ta léčba vlastně jako je při kojení nevhodná. To byl teda první důvod, proč jsem to ukončení kojení zvažovala. Dalším důvodem byla i ta zmiňovaná přeohmatanost a celkově hrozná touha po nějakém pocitu svobody a potom právě, abych to tělo měla zase jenom pro sebe. A taková i ztráta sama sebe, nebo jak bych to řekla, měla jsem pocit, že už to prostě vůbec nejsem já a opravdu jsem měla kolikrát k tomu kojení, úplně se tady přiznám bez mučení, že jsem k tomu měla kolikrát i jako odpor, že opravdu třeba v noci, když se probudila po 25., tak už jsem byla opravdu jako nepříjemná, měla jsem v sobě spoustu až jako kdyby agrese a cítila jsem, že už to nejsem úplně já, no. A že takhle se teda chovat jako nechci a nechci, aby to ze mě přesně malá vycítila. Zároveň se mi teda přes zimu rozjeli, což bylo taky relativně krátkou dobu před tím odstavem, tak se mi rozjeli úzkostný stavy úzkosti, který jsem nikdy předtím neměla. Tím pádem jako psychický problémy nepříjemný. Měla jsem dokonce i spánkovou paralýzu, protože Evelinka teda na rozdíl od ségry od narození spala úplně strašně. Budila se mi fakt třeba od porodnice i 20krát za noc a vlastně nikdy se to nezlepšilo, až právě po tom odstavu. Díky bohu. Takže jsem si protrpěla nebo prošla jsem si různýma i takovýma těma únavovýma kolapsama, kdy Lukáš přišel z práce třeba v 7 večer a našel mě na zemi úplně usínající, omdlívající, ubrečenou, že už prostě nemůžu, že už to nezvládám. A to tady jako ze sebe nechci dělat chudinku, ale opravdu mi bylo strašně. Byla jsem tak strašně unavená, že to ani nevím, k čemu bych to jako přirovnala, jako kdybyste třeba 2 dny nešli spát a pro bezdětný, jako kdybyste 2 dny prostě propařili a opravdu si ani na chvíli neodpočinuli. Tak taková silná únava to byla. A zároveň teda jsem tam měla teda hlavně ty psychické problémy, i panické ataky a podobné hrozný věci, takže to mě přivedlo k tomu, že už je asi opravdu jako potřeba ten odstav zvážit. Bránila jsem se tomu fakt jako do poslední chvíle, protože Evelinka byla mnohem jako citlivější a kontaktnější dítě než Melinka. A od narození byla na mě strašně upnutá, pořád se chtěla mazlit, usínali jsme v obětí a u toho se ještě i kojila. Takže byla opravdu jako extrémně kontaktní dítě, což já uznávám kontaktní rodičovství a myslím si, že to je ta správná cesta, když ta maminka opravdu jako tomu dítěti, hlavně teda tomu kontaktnímu, protože ne každý dítě je zase tak kontaktní, vyjde vstříc a prostě mu to mazlení jako dopřeje. Myslím si, že to je fakt důležitý a vlastně o to víc jsem se toho odstavu po druhý takhle bála. Přiznám se, že jsem to teda taky zkusila, teď nevím, jestli 2krát nebo 3krát dohromady. Myslím si, že určitě minimálně 2krát. Jednou teda třeba v tom roce a čtvrt a tam jsem přesně viděla, že ještě není správný čas.
že v tom ještě byly dost jako emoce z obou stran. Ona teda plakala, když jsem se o to pokoušela tehdy a já sama jsem v tom ty emoce měla, cítila jsem tam hroznou jako lítost, že to chci ukončit a nebyla jsem s tím 100% jistá. Takže jsem to velmi rychle jako vzdala. A po druhý to teda vyšlo v tom jejím roce a 5 měsících a tam už to bylo jako díky bohu úspěšný, i když úplně bez pláče se to neobešlo, párkrát si tam poplakala. A co bych vám tady teda ráda dala jako tip, protože to se nám teda strašně osvědčilo, tak za mě je nejlepší se opravdu nacítit na to dítě. Zkusit přijít na to, jako, co by to tomu dítěti nejlíp usnadilo, co má třeba rádo, čím mu to jako vynahradit, nebo já jsem nad tím strašně dlouho přemýšlela, jako jak na ní, aby to pochopila. A měla jsem pocit, možná to bude znít jako vtipně, ale měla jsem pocit, že je to o nás dvou, že to není prostě jenom moje rozhodnutí a že jí dlužím nějaké jako vysvětlení, proč to ukončuju. Takže teď si někdo bude asi určitě klepat na čelo, ale šla jsem na to tím způsobem, že jsem jí vlastně tu první noc už přes den vysvětlovala, že večer mlíčko nebude, že věřím tomu, že už jsme na to obě připravený, že maminka je strašně unavená, vyčerpaná, má spoustu problémů, který už jí nedovolej, aby to mlíčko tvořila. A zkrátka jsem jí furt jako mazlila a slibovala jí, že tady pro ní budu, že se pro ní nic nezmění, že ji budu pořád stejně milovat a kdykoliv bude potřeba, tak ji budu mazlit. A takhle jsem jí to jako kolovrátek opakovala, i když ještě myslím, tolik nerozuměla. To i říkat jako tomu dítěti, přestože třeba ne ještě všemu může rozumět, tak si myslím, že to nacítění je důležitý. Jo, já si to myslím právě taky, správně. Že i když třeba nerozumí úplně těm slovům jako takovejm, tak podle mě jako vnímá tu energii, s jakou jí to říkám, nebo tuší, o co jde, že jo, vytuší to, vycítí ty emoce té mámy a co tím ta máma chce říct. To jsem jako přesvědčená, že jo. A ona byla i taková, že v tom roce a 5 měsících už trošku povídala a byla docela chápavá, docela jako na ten věk, i relativně jako bych řekla, že jako rozuměla. Evelinka je zrovna takhle, když to nevypíchnu, tak zrovna Evelinka je fakt už taková malá osobnost, která povídá, vnímá. Teď už je hodně ukecaná, no, v tom roce a 3/4. Ale už předtím byla taková jako docela vnímavá, takže když třeba to nedokázala říct, tak si myslím, že tě jako docela rozuměla. Nebo pochopila podle mě, co si tím snažíš. Jako jsi mi říkala, že vlastně si ukazovala přesně třeba na telefonu ty mimy, že jako to už jenom pro mimy. Přesně, to je to, k čemu chci dojít, že já jsem přemýšlela nad tím, jako co ona má ráda a uvědomila jsem si, že ona je taková pečovatelka, že miluje děti, miminka a zvířátka. Tak jsem si řekla, tak na to půjdu jako skrz tyhle věci. A vlastně tu první noc, kdy jsem odstavovala, tak to uspávání probíhalo tak, že jsem jí chovala, mazlila, hladila a u toho jsem jí vyprávěla, že vlastně už věřím tomu, že jsme obě teda připravení, aby jsme to mlíčko dávat nemuseli, že už by bylo fajn to mlíčko přenechat malinkým miminkům, že ty miminka ho potřebují úplně ze všeho nejvíc, že vím, že ona je ještě taková moje malinká holčička, ale že věřím tomu, že už to prostě bez toho mlíčka zvládne, že hezky papá a že tady pro ní budu i tak. No a ukazovala jsem jí na Instagramu obrázky miminek, všech možných miminek, což se jí strašně líbilo. Byla z toho úplně jako nadšená, úplně to pozorovala. A říkala jako mimi, smála se. A vyprávěla jsem jí, podívej, tady to miminko prostě potřebuje mlíčko, tak už mu ho necháme. Nebo podívej, a zároveň jsem jí ukazovala i třeba, podívej, tady to miminko má dudlík, vidíš, nepotřebuje mlíčko, může mít i třeba dudánek, nebo tady pije z flaštičky, dá se pít i jinak, než z prsa. Jo, takhle jsem jí to jak blbec prostě vysvětlovala a ukazovala jí ty obrázky. Ona byla úplně spokojená, nadšená, kejvala, prostě i mi reagovala. A pak jsem jí teda ještě vyprávěla o zvířátkách, co třeba všechno jednotlivý zvířátka jedí místo mlíčka. Že třeba když se narodí, tak mají taky mlíčko a pak postupně přejdou na něco jiného, třeba na granulky a podobně. A to se jí taky jako hrozně líbilo. A musím říct, že vlastně i tohle, což bych nikdy nevěřila, že odstav může být pro mě jako jednou z nejhezčích společných chvilek s ní, ale pro mě to bylo tak strašně emotivní a až jako dojemný, jak ona tam ke mně byla přitulená, usmívala se a po první životě jsme si fakt jako povídali, že prostě se mnou jako komunikovala a reagovala a bylo to celkově jako hrozně silný, takže za mě i ten odstav prostě může být krásný, když si ho krásný jako uděláte a přesně nacítíte se na to dítě a bude to maximálně citlivý. My jsme toho teda ukázkou, no. Jako takhle, no, aby jsme nezastrašili jiný maminky, tak si myslím, že ve většině případů to opravdu se bez toho pláče fakt neobejde. U nás se to taky neobešlo, no, v podstatě vlastně ani u vás, ale může se stát, že to opravdu to dítě přijme
bez problému, ale stejně mi přijde, že opravdu se takhle jako poslouchám v okolí, tak vždycky prostě to dítě, ty první 3 noci se říkají, že jsou takový jako nejhorší. Ale přijde mi, že opravdu, když je tam to správný načasování, tak to ve finále jde i víceméně hladce. Že jako samozřejmě nemusí to jít bez toho pláče. Nešla bych na sílu prostě. Jo, já bych třeba taky upřímně, a to tenkrát, jak jsem to zkusila 2krát taky, viděla jsem, že prostě tu první noc probrečela a já jsem si sama nebyla jistá, že si to vůbec takhle chci, že vlastně mě to kojení nevadí a ráda bych tom klidně pokračovala. Tak taky jsem ve finále jako neudělala to a ještě jsem chvilku počkala. A pak zase, že jsem to zkusila. Já si myslím, že tam je fakt to správné načasování důležité. Já myslím, že se obě shodneme i na tom, že úplně neuznáváme, zase nikoho nechceme soudit, ale myslím si, že obě dvě neuznáváme úplně takový ten způsob, že se maminka zbalí na týden a dítě si to vlastně prožije s otcem třeba, že prostě to prostě nevidí a ho to musí nějak zvládnout, že spíš přesně jsme si to, že obě prožili takhle radši s tím dítětem sami. No a zmiňujeme to z toho důvodu, protože jsme se právě o tom spolu bavili, že jsme takhle slyšeli jako radu takovou. Hodně se to radí, bohužel. Jo, že by vlastně maminka měla od toho dítěte se zbalit a odjet pryč, aby vlastně... Že to je nejefektivnější. Jo, že takhle vlastně a to se mi třeba úplně jako nelíbí. No. A přesně řeknu tvá slova, kterýma vlastně řekla tenkrát Kamča, že vlastně, a to byly i moc hezký slova, takový opravdu jako nacítěný na to dítě, že vlastně ten odstav, že to bereš jako i zároveň jako tvoje rozhodnutí a že chceš, abyste to prožili spolu. Že vlastně, že do toho teda jdu, tak prostě si to musím prožít s ní a musím tady pro ní jako bejt v tu takže chvíli. to mě přišlo jako hrozně hezký názor a myslím si, že to je, tak by to i mělo být, protože přece jenom my se rozhodujeme, že budeme odstavovat a my to dítě od toho prsa vlastně jednou provždy odtrhneme, takže my bychom si tady to stresovou situaci měli prožít s ním, ať už to je stresový nebo není. V tom být prostě spolu. Prostě to je taková věc, kterou celou dobu jste dělali spolu, tak by to bylo fajn i společně ukončit. Přesně tak. Takže. No a abych ještě teda jenom shrnula v rychlosti, jak probíhaly ty jednotlivý dny toho odstavu, tak tu první noc si pamatuju, že teda tam párkrát byl pláč, ale jak říkám, nešla jsem přes nějaký hysterický záchvaty, spíš to bylo takový poplakávání, pokňourávání, pomohlo teda mazlení, hodně jídla a pití u postele, doporučuju. Když teda není to umělý mlíčko, tak aspoň jídlo, pití, voda a tak. A u nás nejvíc teda pomohl banán, by the way. Nevím, jestli to je tím, že je takový, že má jakoby sladší chuť, jako třeba to mateřský mlíko, ale strašně si říkala o banán. A možná jak má tu konzistenci, že je takový jako žužlavý, že když se roztočí, tak se nemá takovou, podle mě, není to tak těžký ho rozkousat, že se může tak jako žužlat. Ale opravdu říkala si o banán první týden, pořád v noci a zároveň teda pila hodně vody. A za tu první noc se mi vzbudila třeba 8krát, že jsem musela jako fakt vstát a chodit po místnosti houpat, kdežto druhý den už se vzbudila třeba jenom 4krát, tuším, tak jako zase pokňourávala, poplakávala, ale nic jako dramatického. Vím, že 3. a 4. noc už byly úplně jako krásný, že jsem tomu nemohla uvěřit, že se konečně po třeba, myslím si, že po 2 letech, protože i v těhotenství jsem se jako moc nevyspala, co si bude, tak jsem nevěřila tomu, že se konečně po takové době jako pořádně vyspím a fakt jsme spali krásně celou noc. Ale jak si ty sama říkala, že u vás přišla krize, nebo že si na to Nelinka vzpomněla až třeba po týdnu, tak u nás vím, že 5. den byl hodně kritický. 5., 6. den vím, že si najednou na to prso z ničeho nic strašně moc jako vzpomněla. Nevím, jestli třeba jí něco bolelo, jestli jí nerostly zoubky a měla to vlastně spojený s tou útěchou, ale vím, že ten 5. den se po mně hodně sápala, hodně plakala i přes den, i v noci a bylo to fakt těžký. Navíc mě se 4. den toho odstavu, takže den před tímhle kritickým stavem rozjel zánět prsu, opravdu jakože horečky, musela jsem brát antibiotika, rozjelo se mi to ve velkým, tím pádem jsem jako upřímně, i když opravdu plakala hodně, tak jsem věděla, že jí to prostě dát nemůžu, že by to tak strašně bolelo, že by to pro mě bylo neúnosný, ale myslím si, že kdybych ten zánět neměla, tak by se i mohlo stát, že bych třeba polevila. A ten 5. den jí to prso ještě dala. Mně jí bylo tak líto. A snažila jsem se jí to vynahradit tím mazlením, ale opravdu to moc ten den nefungovalo. Já si myslím, že teď to řeknu blbě, že dobře jsi měla ten zánět, protože si myslím, že takový to asi nejhorší, co může
maminka udělat, i když samozřejmě jakoby takhle, já nikdy nebyla v těch případech těch maminek, ale myslím si, že to nejhorší, co můžeš udělat, je to, že když už to dítě jako odstavíš, už se ti prostě povede pár dní a pak najednou zase začneš kojit. Víš, jakoby podle mě tím i hrozně mateš to dítě. To jo, myslím si, že pro to dítě to musí být hrozně matoucí. Já se jako těm maminkám vůbec nedivím, když se to stane, protože samozřejmě, když vidíš to tvoje dítě, jak se třeba trápí, nedej bože třeba, já nevím, nemocný, nebo nějaký hodně plaštivý, má nějaký trápení, a ty víš, že najednou ti ho nejde tak snadno utišit, tak prostě, když to dojde do fakt kritického bodu, tak věřím, že to tu maminku napadne. Jak říkám, mě to tou hlavou projelo taky, ale neudělala jsem to a zpětně jsem za to přesně jako ráda. A myslím si, že akorát by to pro nás obě bylo trápení, museli bychom si tím vším projít znova. Stejně je to jakoby nevyhnutelný, že jo, si tím odstavem projít. Pokud teda maminka nekojí třeba do těch 6 do úplného samoodstavu, tak je to nevyhnutelný. A opravdu přesně si říkám, že jsem ten zánět jako měla dostat, že kdyby nebylo toho zánětu, tak to mohlo dopadnout takhle. No. Já si hlavně ale myslím, že přesně jako by to dítě si pak může myslet, že kdybyste to znova jako zkusili odstavit, tak by si pak přesně mohlo třeba říct, no tak já teď třeba 3-4, říct, chápeš, jak to myslím, že by to mohlo jako nacítit, že přesně jako 3-4 dny, aby jako vydrželo a pak by si o to prostě zase začal říkat, protože vlastně už zažilo tady tu situaci, že bez něj chvilku bylo, no přece jenom taky, bylo že by to těžší, někdy ty maminky, když jsou třeba nemocní nebo tak a nemůžou kojit, tak taky se určitě stane, že třeba přestanou na nějakou dobu kojit a pak vlastně zase začnou kojit. Nebo nevím, jak to řešejí. Jako já mám známou a ta třeba kvůli tomu, že musela jít na operaci, tak prostě ukončila kojení. Ze dne na den prostě tak se rozhodla, protože to jinak vlastně nešlo. Ale zase znám i některý ženský, který, když věděli, že třeba na týden, tak prostě vydrželi a pak zase to prso nabídli. Takže jako podle mě se to přesně, že záleží na člověku a na té konkrétní situaci. OK, tak asi takhle jenom na závěr bych teda se tě ráda zeptala, co je za tebe, čistě za tebe, jako taková nejefektivnější rada, když vlastně maminky budou chtít odstavit, co je pro tebe takový, dá se říct, empatický a co nejvíc citlivý, co bys jako takhle doporučila, i když samozřejmě všichni víme, že každý dítě je individuální a že to opravdu nepůjde celý skopírovat, ale co si myslíš, že prostě za tebe aspoň taková jako užitečná rada? Já si myslím, že přesně jak říkáš, je to individuální a neexistuje jedna jediná univerzální rada, která by pomohla všem. Zároveň ale bych tady teda znova vypíchla takový ty za mě nejdůležitější zásady a to je to, opravdu budu se opakovat, ale nacítit se na sebe, na to dítě, být maximálně citlivá k sobě, ale i k tomu dítěti, především k tomu dítěti, který prostě na to bylo od narození zvyklý, znamená to pro něho strašně moc a není to vůbec pro to dítě jednoduchý ukončit. Zrovna tak teda doporučuji mít u sebe vždycky nějaký to umělý mlíčko místo toho vašeho mateřského mléka, anebo pokud ho vaše dítě nepřijalo, stejně jako moje dcera, tak mít u sebe aspoň nějaký to jídlo, samozřejmě bez cukru, když je to v noci, a samozřejmě hodně pití, protože většinou se ty děti budí hlavně z důvodu žízně a mazlit, no. A já teda sama za sebe, jenom jestli do toho tak můžu vkročit, tak samozřejmě, jak už to tady zaznělo, jak říkala Kamča, je to rozhodnutí hlavně vaše, takže tomu dítěti opravdu být co nejvíc, nebo být k tomu dítěti co nejvíc citlivý a prožívat to s ním, takže když potřebuje fakt v noci chovat, mazlit, tak mu to dát a nebýt prostě z toho, i když to bude těžký, náročný, tak nebýt z toho prostě nevrlý a nějakým způsobem, když neříkám, že to takhle máte, ale nevybíjet si to na tom dítěti, opravdu mu dát jako maximum, si myslím, že je důležitý jako opravdu se nacítit. I když třeba projdete určitýma nepříjemnýma chvilkama, tak se snažit být k tomu dítěti maximálně jako milá, citlivá a dát mu najevo, že tady pro něho jste a že nepřijde o ten pocit bezpečí a kontaktu, že se to dá vynahradit i jinak, právě třeba tím mazlením. Zároveň teda zase ale bych nemazlila přehnaně dítě, který o to nestojí. Jsou i takový děti, který až tak kontakt nevyžadujou a úplně jim bude stačit vaše přítomnost u toho odstavu. A budou si to chtít prožít tak nějak jako především sami za vašeho dohledu. Ale moje děti teda obě jsou jako hodně kontaktní a to mazlení nám to strašně moc vynahrazovalo.
Obecně bych ještě teda doporučila najít si nějaký společný rituál místo toho uspávání kojením. Přijít na to, co by vašemu dítěti nejvíc vyhovovalo, co je pro vás nejpříjemnější. U nás třeba u první dcery, ještě řeknu jenom pro pobavení, tak to bylo teda nosítko, dudlík, ale hlavně i kočárek a auto, protože uspatý bez toho prsa nebylo vůbec snadný a kolikrát jsme s manželem i jezdili v autě sem a tam do noci, aby usnula. Měli jsme kvůli tomu i cestovní kočárek, se kterým jsem jí vozila po ložnici, po bytě a opravdu jako kolikrát jsme museli takhle improvizovat, takže ještě jenom tak jako kočárek, na závěr. No hlavně auto. To přesně, využívat auto, kočárek, pokud vám dítě nedokáže bez toho prsa první dny usnout, tak se nebát vyzkoušet tyhle věci. A nosítko, to je teda taky velký pomocník. A celkově se toho fakt nebojte, protože i když to bude náročný, tak fakt jsou nároční jenom ty první, se říká tak ty 3 dny, tak se prostě kousnete 3 dny, a potom týden. No a potom vám to pak přinese fakt ovoce, jakože pokud je tam fakt problém z vaší strany, i co se týká spánku, jídla a podobně, tak v tomhletom já vidím hrozně velký benefity, protože od toho odstavu se tady to všechno razantně změnilo a i to tak jako slýchám od okolí, takže věřím tomu, že to tak stejně bude i u vás. Samozřejmě ten přístup nebo ta situace se může vyvíjet trošku jinak, ale věřím, že ty benefity pak budou dosti podobný. A jinak myslím, že už jsme řekli tak nějak všechno, co jsme chtěli. Jo. Já si taky myslím, že jsme tak nějak teda řekli svoje zkušenosti ohledně našeho odstavu, takže opravdu vám berte to bylo nějak prospěšný, tady ty naše tipy a fakt to berte s nadhledem, že to jsou čistě naše zkušenosti a každý má tu svoji cestu. Každý to prostě bude mít úplně jiný, takže tohle jsou čistě naše zkušenosti a tak nějak si myslím, že jsme docela rozebrali i to kojení jako takový samotný, takže si myslíme, že už k tomu nemáme moc co říct, ale budeme vám držet palečky, pokud teďkon procházíte odstavem nebo ho máte v plánu. A budeme se zase na vás těšit u dalšího dílu. Klidně nám můžete dát vědět do komentářů, o jaký téma byste měli příště zájem, co by vás třeba zajímalo do budoucna. Přesně tak. A buď nějaký téma vybereme, pokud se tam bude nějak víc opakovat, a nebo když tak si ještě něco máme vymyslíme pár sami. v záloze. Ano. Takže se budeme na vás zase těšit u další epizody a Mějte se krásně. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.